Sein Leben lang war der ehrenwerte Celý jeho život byl pro nás příkladem. Er hat am Volksaufstand der Taiping gegen den Kaiserhof proti císaři. Er war ein Verfolgter seitdem. Byl to člověk z lidu. Wäre der ehrenwerte Cheng nicht gestorben. Sein Auftauchen hier? Jeho objevení tady by vyvolalo tady policejní akci. Wasai. Půjďte mi vašeho koně. Julo. Musím vás varovat. Ich muss Sie warnen, denn diese Samurai kennen keine Gnade. Die boxen als ob Samurai neznají žádné slitování. Chovají se, jako kdyby chtěli všechny zničit. Wenn Sie Wind sehen, werden Sie Sturm ernten. Když se jeho vítr, sklidějí bouři. Gibt's kein Testament? Jen žádný testament od mistra Chena? Ich glaube nicht. Myslím, že ne. Lässt bloß das Schwert auf. Akorát je po něm ten meč. Wasai? Mm. Sie bekleiden zwar ein Amt. Vergessen Sie aber nicht, dass wir Verschwörer sind. Wir werden nicht zulassen, dass Fremde sich in unserem Land aufführen, als wären sie hier die Herren. Proti všemu, co, v to, co je v tomto státě, nepřipustíme, aby se tady cizinci chovali, jak budou chtít. Zítra ráno odjedu zpátky do Čenču.